Dobrý den, přeji vám opět z centra. Dnešní téma bych se chtěl věnovat do jisté míry poděkování. V předchozích prezentacích jste viděli, co zhruba v těchto službách bych rád přinesl, nejenom v centru Boskovicích, ale i v tom Tišnově a dalších, ale převážně bych chtěl touto cestou poděkovat všem klientům, kteří už tu možnost mohli vyzkoušet a oslovilo je to a nějakým způsobem v tom našli ten smysl té pomoci, ať už psychické anebo fyzické. Samozřejmě našli se i klienti, kteří nebyli třeba spokojení, neříkám, tato služba není otevřená všem, je to spíš opravdu pro lidi, kteří v tom najdou smysl toho klidu a té pohody a ne, jak se říká, toho zbytečného nadstandardu té aktivity, že tělo musíme za každou cenu nějakým způsobem v uvozovkách trápit. Opravdu to tělo jsme dostali jako dar a je potřeba si ho vážit i při té aktivitě, i v běžném životě. O to víc nám ho vrátí tu službu tím, že nám bude sloužit a v plné harmonii jsme schopni potom ten život prožít s minimálními výkolysy zdravotními a i psychickými, protože to souvisí, protože už dneska běžně ať už jakýkoliv výzkumy prokazují, že všechno je spojené hodně s psychikou a tam je podmíněný ten stres, který nás provází, protože bohužel honba dnešní doby nás tlačí víc a víc a víc, což je spojené bohužel i s penězi a na úkor toho samozřejmě potom to tělo nám neslouží, ale naopak spíš ho utýráváme. Nebudu to dál nějakým způsobem tuhle informaci rozpitvávat, protože každý tím procházíme dennodenně. Rád bych nejenom stránkami FitLektor posunul pro vás tu možnost se na to podívat trošičku z jiného úhlu, ale opravdu chci poděkovat všem lidem, všem klientům, kteří tuto službu našli jako obrovskou možnost se posunout. A já jsem strašně rád, jestli jsem tomu mohl dopomoci svou osobou a centry a zároveň lidmi, kteří mi pomohli tyto centra vybudovat, nachystat. Ať už jsou to kolegové v Tišnově, ať jsou to lidé, kteří se mnou spolupracují doteďka, táhnou se mnou tu káru, kterou opravdu není jednoduché utáhnout, nejenom finančně, i nějakým způsobem psychicky. Touto cestou chci poděkovat i panu Macikovi, který vlastně tady v Boskovicích mi umožnil tu možnost to centrum tady otevřít. A další lidé, kteří mě samozřejmě podrželi i v jiných místech, kde se snažím provozovat. Pokud se samozřejmě nebude dařit, je to otázkou vás, klientů, kteří v tom budou chtít najít tu možnost pomoci a je na mě, do jaké míry se budu snažit tuto kvalitu přinést a podržet a udržet a vy pochopíte, že nejenom vše je otázkou peněz. Držím všechny pěstí, palečky pro váš dobrou volbu, ať už navštívíte mne nebo tu konkurenci, jak jsem řekl už v minulých vstupech. A přejím z celého srdce, aby opravdu se vám dařilo, ať v poli soukromém, ať v poli pracovním. A budu se těšit opět na schůzku nejenom s vámi tady, nebo v jiných centrech fyzicky, ale i třeba při dalších vstupech. Mějte se krásně a se vám daří.